Dobrý večer, vážení přátelé, spíše tedy podvečer v této horční době. Dnešním hostem Studia Beta je, jak jistě víte, vojenský analytik, skvělý komentátor, pan Martin Koller. A já ho tady vítám, pane Kollere, přeji vám dobrý večer a ať se vám tady u nás opět na Svobodném rádiu líbí. Děkuji, dobrý večer všem jako vždy. Pane Kollere, co říkáte na to, že v poslední době se právě při 75-letém výročí konce války tady u nás, ale nejenom u nás, jak jsem se dozvěděl, taky v Bulharsku například, vzedmula taková vlna ohýbání, popírání historie a v podstatě otáčení výsledku druhé světové války. Počalo to tím sochou Koněva, postavení pomníku nějakého Vlasovcům a tak dále, o tom si povíme ještě. Ale hlavně mě úplně nazvedl ze židle výrok pana primátora Satana Hřiba, který řekl, že v podstatě ti Rusové přijeli do osvobozené Prahy. Vy jste odborník, pane Kollere, jak to vlastně bylo? No, to je poměrně široce položená otázka. Já bych začal tím, že zopakuji svůj asi už známý názor, že základní pilíře Evropské unie jsou lež a korupce. K tomu bych dodal, že Evropská unie není nic jiného než Německá Evropská unie. Ano. A zde bych připomněl slavná slova pana Horníčka, který prohlásil někdy v roce 2001 nebo 2002, to už si přesně nepamatuji, že pokud se přidáme do Evropské unie, tak se my Češi zase brzo staneme otroky Němců. Takže celá ta komedie kolem předělávání historie, která rozhodně není otázkou poslední doby, to tady je od roku 1990, kdy tady vládl německý slouha Václav Havel, který měl být za co dlužný, protože Německo, což se asi moc neví, mu zaplatilo, teda přesně řečeno jeho bratru Milošovi, známému kolaborantovi, polovinu ceny Lucerny dávno předtím, než ji pak celou znova dostal Vašík od vlastně svých přátel ve vládě v rámci restitucí. To je jenom takový základ, takže slouha dostal zaplaceno a já si nepamatuju, že by Havel někdy pronesl slovo vlast, ale za to si pamatuju a stále vzpomínám na to, že kde mohl, tak lezl do zadku Němcům. Tady není co dodat. No, co je cílem? Cíl je jednoduchý, je to revize výsledků druhé světové války. Řekl bych, že u nás to dost lidí chápe, v takovém Polsku to patrně nepochopili, protože revize druhé světové války by znamenalo nejen to, že Sudeťáci by se nám vrátili do pohraničí a vlastně by restituovali svůj majetek, ale také by se posunuli polské hranice o 200 kilometrů na východ. Poláci totálně zblbli ve svém antirusismu a jsou ochotní se nechat pozabíjet v německé válce proti Rusku a zapomínají, že po té válce už z nich budou jenom němečtí otroci, stejně jako v dobách generálního guvernementu. No, a teď se na to podíváme trošku z širšího hlediska. Ta německá politika není nic nového. Ona začala vlastně už v roce 1945, kdy jim pomohl především Winston Churchill. Ten, jak známo, na jedné straně nadšeně sliboval do budoucna spolupráci Stalinovi a obdivoval Sovětský svaz. No a netrvalo tak dlouho a již v roce 45 britská část okupačních sil nechala vyzbrojené dvě německé divize pro případ války proti tehdejšímu svému spojenci Sovětskému svazu. Takže už tehdy bylo takové evropanství, bych řekl. Dalším faktem je, že britská politika nejen tedy, že pomohla nastartovat druhou světovou válku, včetně Poláků, na to bychom asi mohli udělat celý speciální pořad, ale šlo jí především o to, aby se udržela pozice Británie jako rozhodující síly v Evropě, jenomže tam se Churchill přepočítal, protože samozřejmě Američani nepustili kořist, takže z Británie se
se už nestala velmoc světová a postupně se s ní stal obyčejný větší stát v Evropě, stále více závislý na Spojených státech. No, ale ta politika měla ohlasy poměrně v širším kontextu. To není jenom na téma sudeťáků, to není jenom na téma, že naši politici za 30 let prodali nebo rozdali do Německa asi 70% českého průmyslu a dolů, což si málo kdo uvědomuje, že především do Německa směřuje, nebo teda minulý rok směřovala zhruba bilion korun, které tam šly jako výtěžek fabrik patřících Němcům, zase opět především, a případně tedy jako naše peníze, které směřovaly do krmelce Evropské unie. Máme tady další faktor, a to ten, který jsme tu již, myslím, posledně probírali, že naše republika bude podporovat i firmy v daňových rájích, ano, což je například Nizozemsko, které u nás neplatí daně, ale z našich daní a hlavně z půjčených peněz v zahraničí se budou podporovat takovéto tunelářské firmy. To je něco naprosto šíleného. Ale vidíme to i v mezinárodním měřítku, kdy se v současné době rozvířilo velké show kolem dopisu ministra zahraničních zájmů Petříčka, zdůrazňuji zahraničních zájmů cizích, které on podporuje vždy, zatímco české zájmy nepodporuje, bych řekl snad nikdy. Jenom bych připomněl, že Petříčkovo ministerstvo všemožně sabotuje exporty českého obranného průmyslu do zahraničí a s tím samozřejmě poškozuje nejen naše výrobce, nejen bere práci našim odborníkům a také bere daně jaksi našemu státu, ale zároveň tím přihrává těm, kteří v takových případech mohou tyto obchody a exporty převzít, což jsou naši tedy různí spojenci ve světě, takže skutečně můžeme ministerstvo zahraničních věcí označit za ministerstvo zahraničních zájmů a pana Petříčka patrně za nejodpornější figuru naší současné politiky. On tak sice vypadá pro mnohé starosta Řeporí, ale to je pouze jednoduchý a omezený pomocný dělník pana Žáčka z Ústru, který dělá, co se mu řekne a snaží se získat koryto ve státní správě, nejlépe tedy někde v parlamentu nebo možná v senátu nebo někde jinde, protože jinak by asi těžko vůbec chánil nějaké rozumné zaměstnání vzhledem k tomu, že předvedl své IQ tím, že ve 26 letech s vydatnou finanční podporou svého otce tak zvládl maturitu na církevní střední škole. To, k tomu není co dodat. Ono asi i to redaktorování musela být nádhera. No, ale jsou tu ty mezinárodní souvislosti, abych se vrátil k realitě, a to je show kolem Petříčkova dopisu a Schwarzenbergova tedy, plus myslím, že se tam ještě někdo přidal, teď si nespomínám, kdo byli tři, Petříček, Schwarzenberg a? Nevím, nemusím vzpomenout. Ani já ne. Ale jo, vím, že byli tři. Za dolárek, máte pravdu, za dolárek. Dolárek, ano, bývalý tajemník předlistopadové Československé strany socialistické, která měla počet členů, že by se vešli do výtahu, ale nicméně statečně podlézala vedoucí úloze strany. Takže sám velký Zaorálek, známý slouha cizáků, takže to jsou tři. U pana Schwarzenberga mě to poměrně udivuje, protože, jak známo, jejich rodina měla spíš teda dobré vztahy s tou druhou stranou než s izraelskou, především za války, no ale patrně jaksi dneska má větší podporu z té antisemitské Evropské unie. No o co jde? Izraelci v podstatě chtějí s pomocí Spojených států právně dokončit vlastnictví nebo, abych tak řekl, zákonným způsobem deklarovat vlastnictví svého historického území. A tam jsou spory s takzvanými Palestinci, protože tady si musíme připomenout, že Izraelci jsou také Palestinci. Jo, a byli tam dokonce dříve než Izraelci, než teda arabští Palestinci, ale to je zase dlouhodobá záležitost na speciální pořad. Ale faktem je, že tady je dlouhodobá česká politika, dlouhodobá americká politika a v zásadě i dlouhodobá ruská politika,
která podporuje do značné míry Izrael a nepodporuje palestinské teroristy. Najednou se tedy ukazuje, že máme ministra, který tuto politiku ignoruje a palestinské teroristy podporuje. Ale proč? To není záležitost nějakých palestinských Arabů. To je zase německá revanšistická politika. Protože pokud se podaří zvrátit situaci v Palestině a Izraeli, vzniká precedens, který by se dal využít v případě Evropy. Musíme vycházet z faktu, že vztah mezi Palestinci a Izraelci je zhruba stejný jako vztah mezi sudetskými Němci a Čechy. Protože Izraelci jsou na svém území, Palestinci tam de facto přišli později, prohráli válku, byli z části území teda víceméně buď odsunuti, nebo utekli sami, nebo odešli teda s poraženými arabskými armádami a dnes se neustále tohoto území dožadují, což je naprosto shodná situace se sudetskými Němci, kteří vyprovokovali agresi, pomáhali teroru a byli po zásluze vypakováni a 75 let otravují, aby se mohli vrátit a zase nám tady vládnou. Takže já jsem viděl dokonce nějaký názor, že Palestinci jsou vlastně jako Češi ve vztahu k Německu. Kde pak? Palestinci jsou přesně totéž, co Češi, co sudečtí Němci ve vztahu k Německu. A pokud by se německá revanšistická politika chopila tohoto mezinárodního právního precedentu, prosadila to, že by se vlastně Izrael parceloval a podíleli se na území takzvaní Palestinci, tak by to byl právní precedent. No. A to je celá německá politika od konce války. Musíme začít vlastně českou kolaborací. Tady bylo obrovské množství kolaborantů a vlastně se téměř žádní neobjevili. Proč? No protože zaprvé velitelství špionážní východ generála Gehlena hlavní materiály odvezlo. Další materiály odvezli Američané v podstatě po válce, kdy je ukradli ve Štěchovicích. Ano. A další materiály odvezlo pražské gestapo, včetně šéfa Gerkeho, válečného zločince, který nikdy nebyl potrestán. Protože při kapitulaci pražských povstalců, protože jinak se to nedá nazvat, bylo umožněno kompletnímu gestapu odchod, včetně odvezení materiálů na nákladních autech. Těmito materiály, to znamená seznamy kolaborantských rodin, dneska, když se podíváme na přehlídku našich politiků posluhujících německým zájmům, tak si můžeme s velkou pravděpodobností říci ano, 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 to jsou přesně ti, jejichž rodiče nebo prarodiče zrazovali národ a kolaborovali s Němci. A můžeme se podívat do Řeporí, můžeme se podívat na Prahu 6, můžeme se podívat všude možně. Můžeme se podívat do Lucerny. To je naprosto evidentní, protože jinak by tito lidé se nemohli chovat takto odporně a hanebně. Takže celá německá politika vychází z využití vydíratelných kolaborantů a s jejich pomocí v podstatě realizovala za 30 let kolonizační program našeho státu. A samozřejmě tu kolonizaci je třeba nějakým způsobem, řekněme, morálně pokrýt. Těžko se mohou odvolávat na Hitlera. No tak vyrábí novou historii, ve které zaprvé ti němečtí zločinci a kolaboranti nevypadají tak špatně. Nakonec nedávno natočili film o Moravcovi, který ho líčí téměř jako slušného člověka. Že? A to není jediný případ, můžeme si připomenout naprosto odpornou svinskou a protičeskou propagandistickou knihu od Mertlíka, Lví silou letem sokolím se to tuši jmenuje, to je naprosto ničemná slátanina, která by v normální zemi nemohla projít, protože se jedná o totální přepisování historie státu. No a přesto tyto takovéto produkty se nám tady bezproblémově objevují. A nejedná se o nic jiného, než ohloupnout mladou generaci, protože ta nemá tu historickou paměť.
zblbnout starší generaci, aby si nebyla jistá. A výsledný efekt je ten, že otroci budou ještě rádi posluhovat Němcům. A jsme u toho výroku pana Horníčka. On existuje ještě jeden krásný výrok Lenina, já si ho nepamatuju přesně, ale v podstatě tam říká, že člověk nemůže za to, že se narodí otrokem. Ale horší je, jestliže ten otrok to otroctví akceptuje, dokonce si ho ještě přikrašluje a podléza otrokářům. A to vidíme přesně u části, a ne to zrovna zanedbatelné, českých politiků. Takže to máme obecné hledisko. No a teď k tomu, k té otázce, řekněme, vojenské historie května 45. No jak známo, povstání vypuklo, pokud se tedy nemýlím, někde v Přerově. Ano. Tam bylo potlačeno. Mimochodem bych doplnil jednu zajímavost těm Vlasovcům. Takzvaným Vlasovcům, teda ona to byla ruská osvobozenecká armáda ROA, patřila vlastně pod přímé vedení říšského vůdce SS Himmlera a byla to v zásadě to byla složenina z různých neněmeckých jednotek SS, většinou to byly tedy Ukrajinci, Bělorusové, Pobaltici, Lotyši, Litevci, Estonci, různí Tataři a podobně, muslimové a tak dále, Kozáci, někteří donští, kteří zradili vlast a tak dále. Bylo toho víc. V podstatě to byla slátanina zrádců, kteří sloužili pod firmou Waffen-SS. Proč? Protože normální klasické pozemní síly, neboli Wehrmacht, letectvo a námořnictvo německé, mohlo přijímat do svých řad pouze etnické Němce. Zatímco u SS mohli přijímat i cizince, takže tam byli i Francouzi, Španělé, Holanďani a tak dále. Těch tam bylo hodně. Ale nicméně jako nejhorší byli právě tito východní ozbrojenci, kteří zrazovali svoji vlast, proto pak také celé rodiny prchali z Němci. No a ono nejde jenom o to, co ti Vlasovci někde v Řeporích a co ti Vlasovci v části Prahy. Ono se zapomíná na to, že právě Vlasovci se podíleli na teroru proti českému obyvatelstvu a partizánskému hnutí, hlavně na Moravě a ve východních Čechách. Tam totiž ti Vlasovci byli nasazováni jako podvodníci a volavky, kteří hledali úkryt u českých lidí a spolupráci s partizány a vydávali se buď za sovětské parašutisty nebo za uprchlé sovětské válečné zločince. A díky tomu docházelo k vraždění českých lidí a vlastenců za pomoci těchto úžasných Vlasovců, kterým se postavil pomník. No a co se týče tedy těch Vlasovců jako takových, já jsem to psal v různých článcích. Realita je taková, že Vlasovci přitáhli do Prahy a tady se zastavili. Nikdo z těch jejich, řekněme, přátel a propagátorů nevysvětlil, proč se Vlasovci zastavili v Praze, jestliže byli na útěku před Rudou armádou. No zastavili se proto, protože německé velení od nich požadovalo, aby bojovali proti Rudé armádě jako součást teda německých ozbrojených sil. A kromě toho Němci samozřejmě při ústupu preferovali svoje vojáky a snažili se dostat na západ taky. Takže střet mezi Vlasovci a Němci počínaje zastavením Vlasovců v Praze byl dán konfliktem mezi Vlasovci a německým velením. O žádné české vlastence jim samozřejmě nešlo. Jestliže mohli vraždit Poláky ve Varšavě, proč by nevraždili Čechy? To jsou naprosté nesmysly a celé jejich jednání vlastně s vedením povstalců směřovalo pouze k tomu, aby nějakým způsobem se politicky habilitovali jako přátelé a spojenci, protože jim díky tomu, že Němci zastavili jejich ústup, hrozilo zajetí od Rudé armády. Takže celé to je vykonstruovaná lež, ne-li pitomost pro prázdné hlavy. Vlasovci se zastavili v Praze, protože jim nic jiného nezbývalo a střetli se s Němci nikoliv, protože milovali demokracii a chtěli bojovat proti nacismu, ale proto, že jim Němci zabránili v útěku na západ.
K tomu můžeme dodat ještě několik dalších informací. Jak známo, bývalý šéf ÚSTRu a totální slouha cizáků Žáček, mimochodem také poradce na Ukrajině, což tamního režimu, což svědčí o mnohem. Pozbíral různé fotky, které ukazují, jak Vlasovce nadšeně zásobuje české obyvatelstvo. No to je samozřejmě pustá komedie, protože české obyvatelstvo si zvyklo na to, že Němci vylupovali a vyvražďovali vesnice, takže logicky se snažili nějak s těmi přivandrovalci SS-áckými výjít nějakým způsobem a raději jim dali, co chtěli, včetně civilního oblečení pro dezertéry a modlili se, aby pokud možno bez problémů táhli, aby řepory je nedopadly jako Lidice. No, takže to bychom měli Vlasovce. Potom si teda vrátíme k historickému expertovi Hřibovi a jeho některým placeným historickým odborníkům. Tvrzení, že Rudá armáda neosvobodila Prahu, je v podstatě lež. Tady je třeba se podívat zase na celou záležitost komplexně. Značnou část Prahy osvobodili v prvním kole pražští ozbrojení občané, policisté, nádražáci, tramvajáci, hasiči, příslušníci vládního vojska, ale také lidé, kteří dorazili na pomoc okolních městeček a vesnic, a což, o čem se zase nemluví, samozřejmě někteří sovětští parašutisté a specialisté, kteří navazovali spojení mezi českým vedením a Rudou armádou. Problém je v tom, že Němci měli převahu a v podstatě zatlačili povstalce na ústup. Proč? Ti měli především nedostatek zbraní a munice. To je vcelku logické. Méně logický je fakt, že Britové, kteří měli podpořit povstání několika tisíci kontejnery se zbraněmi a municí, je neschodili. Tím pádem vytvořili obrovský problém. Stejný problém je to, že americká armáda 7. května dorazila na kraj Plzně, 7. května obsadila Plzeň. 6. května dojeli na kraj Plzně, 7. května obsadili Plzeň. Proto mohli 8. května bez problémů dorazit do Prahy a Němci by jim určitě ještě čistili cestu. Nestalo se, protože na základě dohod byla vytvořena demarkační linie mezi Rudou armádou a americkou armádou. Je otázka, jestli je důležité dodržovat nějakou linii, anebo teda jít na pomoc lidem, které vraždí SS-ácké bandy. Americká reprezentace zvolila dodržování linie, protože chtěla, aby Rudá armáda jim pomohla ve válce v Pacifiku. Díky tomu odepsali české povstalce nejenom v Praze, bych zdůraznil. Zásluhou povstalců za prvé bylo ukončeno vraždění vězňů, především v Praze v Pečkárně. Za druhé povstalci tím, že zablokovali Prahu jako hlavní dopravní uzel ve středních Čechách, znemožnili ústup vojáků maršála Schernera, Hitlerova oblíbence, a ti museli ústupovat severně od Prahy směrem na Karlovy Vary. Tam se 8. května střetli s tankisty maršála Koněva, kteří v podstatě německé uskupení rozbili, část do zajali, část se rozprchla a utíkala všemi směry. Takže povstalci mají rozhodně velkou úlohu vůbec z hlediska boje proti Německu nebo německým okupačním vojskům a za druhé i z toho hlediska, že zachránili vězně v Pečkárně a některých dalších věznicích před, no nedá se říct, popravou, spíš vraždou. Ano, vraždou. Poprava je zákonná, že to, co tady předváděli němečtí okupanti, neměli s popravami co dělat, to byly sprosté vraždy. Tak, problém byl, jak jsem uvedl, v tom, že výrazná německá převaha zatlačovala obranu povstalců a nakonec tedy došlo k jednání vedení povstalců s Němci, kdy bylo umožněno, aby Němci z Prahy odešli, včetně toho gestapa, připomínám. Je otázka, jestli se mohli povstalci držet ještě půl dne nebo ne. To je těžké posoudit, já jsem tehdy nežil. Faktem je, že Němci se chovali jako zvěř.
Zajímavé je, že řada Němců byla zajata, přestože mohli odejít. Už to je takové poměrně zvláštní. Nicméně, 9. května ráno dorazili sovětské tanky do prostoru Hradčan. Tam byli varováni, že dole na Klárově jsou Němci, takže ku podivu Němci, přestože podle primátora Hřiba tu už žádní nebyli a odešli a povstalci slavili, tak Němci v té Praze byli. Došlo ke střetu tří sovětských tanků, to je poměrně známé, padl tam velitel tanku číslo 23, nebo 24, pardon, poručík Gončarenko, byl tam zraněn český tlumočník, zraněna část osádky tohoto tanku, došlo tam k souboji těchto tanků se čtyřmi německými samohybnými děly. Nějaký podobný střet byl údajně také v Dejvicích. Tam by na to možná mohl vzpomínat soudruh Kolář. A z té německé strany, že by nám popsal německé síly. No, takže k bojům skutečně došlo, nějaké ostrůvky odporu byly, všichni Němci pryč evidentně nebyli. Můžeme tedy konstatovat v podstatě tolik, že k povstání v českých zemích by vůbec nedošlo, kdyby sovětská armáda nebyla na dosah. To je první věc. Za druhé, povstání by bylo podstatně brutálněji udušeno, kdyby se ze severu neblížila Rudá armáda a z východu neblížila Rudá armáda. Oni předvoje Rudé armády se v podstatě dostali v noci z východu až na kraj Prahy. O tom se také nemluví. Tady se stále mluví o Koněvovi, ale oni šli ze dvou stran. Takže to také, řekl bych, omezilo bojové choutky Němců a ti se raději dali na útěk, než aby dále bojovali a vraždili. Proto můžeme říct, že osvobození českých zemí, nejenom Prahy, protože Praha tady není nějaká samostatná část státu, bylo založeno především na postupu Rudé armády a dokončeno ve spolupráci povstalců a Rudé armády. Povstalci sami by situaci nezvládli, takže podíl Rudé armády nelze popírat. Konec konců boje byly ukončeny v zásadě až 13. května, proto by se měl jako den vítězství nad německými okupanty označovat nikoli v 8. květen, ale 12. případně 14. květen, kdy byly dokončeny veškeré boje. Takže taková je podle mého názoru situace. Ano, taky já jsem se to taky zajímal a samozřejmě vy to víte podrobněji, ale za mě zarazilo. Podle té demarkační dohody, která vzešla z Jalty, tak tam se nehovořilo o vzdušném prostoru. Vy jste to vzpomenul tím, že se očekávalo schazování kontejnerů se zbraněmi a municí těm povstalcům od Angličanů, kteří to neudělali, ale navíc, protože angloamerické vzdušné síly totálně ovládali celý vzdušný prostor nad Evropou už, protože Göringova Luftwaffe už měla z posledního. Přesto, neměla hlavně benzín. A neměli benzín, ale přesto jsem se našel nějaké i fotografie dokonce, že několik těch letadel německých nad Prahou lítalo a postřelovalo je. A ano, právě to byly letadlo Zegbel. Zegbel, ano, Zegbel. Zeptám se vás, pane Kolere, proč tedy, když se to netýkalo vzdušného prostoru, proč ti Američané, když drželi tu dohodu z Jalty, tu demarkační linii Rokycan, proč aspoň nepodnikli letecký útok na těch pár letadel, do kterých Němci sehnali benzín a nepomohli takhle? No, to začneme těmi dohodami. Oni se za to dneska schovávají, ale faktem je, že ten zájem pomoc povstalcům evidentně nebyl. A jsou názory, které říkají, že Američanům v podstatě vyhovovalo, aby se tady zničilo co nejvíc. Včetně toho, že tedy v dubnu bombardovali Škodovku naprosto nesmyslně a tak dále. Je to názor, já netvrdím, že to tak bylo. Faktem je, že letectvo Rudé armády nad naším územím tehdy prakticky neoperovalo.
Takže tvrzení, že by mohlo dojít ke střetu amerického a sovětského letadla, je v zásadě nesmysl a řekl bych pozdní vykonstruovaná výmluva. Spojenci tedy skutečně, mluvíme-li o západních spojencích, mohli operovat nad Prahou, západními Čechami a konec konců oni měli styčné důstojníky sovětské ve svém štábu, stejně jako Rudá armáda měla styčné důstojníky britské a americké, takže nebyl zas takový problém spolupráci koordinovat. Takže, jak jsem uvedl, žádná podpora. Můžeme ještě připomenout, že Američani nepropustili ani naši obrněnou brigádu, aby šla na pomoc jaksi v boji proti okupantům. A dokonce prý uvádějí to naši letci. Bylo našim letcům řečeno, že kdyby porušili rozkaz a odstartovali na pomoc, že je sestřelí britské letectvo. Ano, naše obrněná jednotka byla v rámci teda angloamerických spojeneckých vojsk. A oni žádali, to jsem se taky dočetl, o to, aby mohli, a bylo jim to zakázáno. Ale nejenom to. Já mám tady dokument, ofocený dokument z té doby z Plzně od velitele té plzeňské posádky četnictva, který tam jasně uvádí, že se v Plzni chtěli partizáni vydat na pomoc Praze, a Američani jim to zabránili, odzbrojili je, dali je pod zámek, teda střežený do toho, a nesměli té Praze je pomoct. Takže ten dokument taky existuje. Ale teď, pane Kollere, jednu otázku. Já jsem se dočetl a viděl jsem i na radnici v Plzni francouzskou pamětní desku. A já neumím francouzsky. Belgickou. Tam to bylo francouzsky napsané, takže... Ano, tam Belgii se mluví francouzsky. Ano, také francouzsky. To je ta valonská část, Valoni jsou v podstatě francouzi. Je pravdou, že první do Plzně přišly jednotky právě tyhle ty valonské v rámci americko-anglické spojenecké armády? Ne, první dorazili Američani, v podstatě dorazili na okraj Plzně, to byla, teď nevím, myslím, že 7. divize, a přes ní vlastně 7. přejela, nebo přejela 16. divize, která obsadila Plzeň. Ta jednotka, to byl vlastně improvizovaný protitankový oddíl belgický, který sloužil jenom jako pomocná jednotka. Tak to jsem nevěděl, to bylo to, co se na to ptal. A další věc, která by mě trochu zajímala, co se týče těch Vlasovců. Oni ti Vlasovci předtím v té vesnici tam vyvraždili nějaký lidi a tohleto, ale podle čtení záznamu pamětníků, které vyšlo v 68. roce, tak oni ti Vlasovci řekli těm lidem, že pokud jim nebudou dávat nějaký potraviny, že si pro ně přijdou sami. A proto ti lidé, teď navazuju na to, co jste říkal, proto ti lidé věděli, co umí, tak jim radši dali nějaké to jídlo a toto oblečení, než aby dopadli, jako v některých domech v Praze, kde tam ti Vlasovci údajně vlítli a vzali si to násilím za postřílení těch obyvatel těch domů. O tom se taky nemluví. No samozřejmě, o tom se nemůže mluvit, protože jestliže naši politici 30 let už lezou do zadku Němcům, tak přece nemohou kritizovat německou ozbrojenou složku. No právě to ano. Jsme stále u jednoho. Ti, že jo, Vlasovci se podíleli na vraždění ve východních Čechách a na Moravě, to jsou dokumenty. Ano, také. Ano. Zákřov. Jo, ale nejlepší na tom je, že se, ano, Zákřany, ty jsou nejznámější, ale není to jenom tam. Ale nejlepší je, že se mluví o tom, jak strašlivě ti Vlasovci dopadli. A když byli předáni po zásluze jako zrádci, tedy Rudé armádě, ale ona to je taky lež. V podstatě byli popraveni jenom někteří důstojníci. Naprostá většina Vlasovců skončila v pracovních táborech. A v 50. letech dostali od Chruščova milost. A vidíte, a tady se říkalo, že ti Vlasovci
kteří byli v těch pracovních táborů, těch gulagů, takže tam všichni buď byli pobíti, nebo poumírali, že to přežilo jenom pár z nich. Ne, to je naprostá lež. V 50. letech dostali všichni milost. Tak ona tam, to bylo trochu... Nějací tam určitě umřít mohli, jako ty gulagy byly hnusní, byli, no. Jako budeme namlouvat. To ano. Nakonec tam neskončili vlasovci, skončili tam i někteří zajatci Rudé armády, ale na druhé straně část vlasovců se nedostala ani do těch gulagů, protože přeběhli včas k Rudé armádě i na území Československa a byli normálně zařazeni do stavu. Takže tady se dělají oběti ze zločinců, kteří nakonec toho vyvázli poměrně dobře. To, že popravili Vlasova, je vcelku logické. Tam se nedalo nic dělat. Buňačenka taky. Buňačenka taky, což byl patrně asi nejslušnější člověk mezi těmi vlasovci a největší odborník, protože zase je zachováno reakce generála Buňačenka, když se formovala vlastně první divize ROA. No a když viděl, co přijíždí, tak začal řvát, že chtěl po Němcích vojáky a oni mu posílají bandity. Tak to jsem taky nevěděl, tohle, ano. A jinak četl jsem, děkuju, že Buňačenko byl na rozdíl od Vlasova, že byl opravdu odborník vojensky vzdělaný. A tak Vlasov takhle, Vlasov nebyl nevzdělaný. Já vím, že byl, ale že byl Buňačenko lepší. Buňačenko byl s velkou pravděpodobností lepší a patrně to byl inteligentní člověk. On jako jediný vlastně měl tendenci k tomu jednání s Pražany. Tady musíme připomenout, že Vlasov jednání s Pražany zakázal. A taky tady nebyl. No tak on tu byl na konferenci svého času, když se zakládala politická část ROA. Ale poté zde nebyl, protože v té době už byl dávno dál. Ano, co se týče teda května 45. No myslím jako květnovek, že tady nebyl. Ne, to tu nebyl. Ale jako ten Buňačenko je relativně pozitivnější postava než většina tedy jeho podřízených a rovněž než Vlasov. Jo. To, jako ten by si byl možná zasloužil tu milost dostat. Jinak oni se dostali k těm Američanům a Američani je štandopéde pozatýkali a posílali je sovětské straně a možná i proto, že právě ROA bojovala na západní frontě a způsobila těm angloamerickým, především americkým vojskům, poměrně velké ztráty, takže oni vůbec neměli chuť, ti Američané, se s nimi párat, tak je rovnou předali Rusku nebo Sovětskému svazu. Tak pro ně to byli za prvé nepřátelé a zrádci. Zrádce strkali do kriminálu i Američani. To je objektivní realita, k tomu není co dodat. Nakonec Britové předali další divizi SS, složenou ze zločinců z Jugoslávie, Rudé armádě také komplet a dokonce je vyhnali do ruského zajetí se zbraněmi v rukách. Takže tam byl ten přístup naprosto jasný. Já, co se týče toho boje vlasovců na západní frontě, zaprvé oni tvořili část obrany Atlantického valu. Za druhé další nějaké jednotky byly nasazeny proti francouzským partizánům, kde se chovali zvěrsky, skutečně. Další jednotka byla dokonce v Dánsku. Ta se jediná vzbouřila a Němci je pobili. Další takový docela sporný moment. Tyhle ti současní hřibovci, jak já tomu říkám, a prasořeporíci, taky já tvrdí... Já říkám dredaři. Dredáno. Bartošovi. Ano, to je tak. Tak tvrdí, prosím vás, že snižují význam sovětské Rudé armády. A my nejsme ani pro sovětští, ani pro američtí, my se snažíme být objektivní. Tak oni tvrdí, to je to že... nejhorší. To je to, ano, protože nám nadávají z obou stran. Ale pane Kolere, tvrdí, že nebýt oné známé angloamerické smlouvy se Sovětským svazem o půjčce a pronájmu, takže by sovětská Rudá armáda nikdy nemohla Němce porazit. Že je porazila jenom zásluhou právě dodávek těchto zbraní a letadel v rámci, ale i aut, dostávali tam Jeepy, Studebakery, tak no, jak to bylo? Takhle,
ta pomoc byla významná. To si zase nemůžeme nic nalhávat. Rudá armáda dojela do Evropy v podstatě na amerických autech s americkými lokomotivami na amerických kolejnicích a každý voják Rudé armády měl v roce od začátku realizace teda těch dodávek Lend-Lease měl dostat, se to samozřejmě část rozkradla, 200 gramů masových konzerv denně. To je prostě fakt. Rudá armáda měla i značné množství uniform ušitých přímo v Americe a tak dále, takže ta představa těch smradlavých otrhanců taky není tak úplně přesná, jak se u nás šíří. Slabší to bylo s dodávkami obrněné techniky, protože ta nakonec byla kvalitativně slabší než americká. Na druhé straně třeba Brno osvobozovali jednotky Rudé armády vyzbrojené americkými Shermany v tom dlouhohlavňovém provedení, což už byl relativně slušný tank. Nějaké množství letadel létalo taky v rámci sovětského letectva. Já bych nebagatelizoval úroveň těch dodávek. Hlavně, jak říkám, dopravní prostředky, ty byly skutečně důležité, potraviny, suroviny, různý materiál a tak dále, stroje na výrobu. Ano, to bylo skutečně důležité a skutečně to napomohlo Rudé armádě. Je velmi obtížné, a řekl bych, že dredaři si dovolují dost, posoudit, jestli by Rudá armáda zvítězila nebo nezvítězila. Bez těchto dodávek. Ale každopádně by měla větší ztráty a s vítězstvím by měla větší problém. Protože skutečně ta mobilita počínaje tedy automobily Jeep, automobily Dodge, automobily Studebaker byla velmi, velmi důležitá. Protože sovětská výroba automobilů za moc nestála, to si řekněme na rovinu. Jako, když si přečtete vzpomínky a názory, je zajímavé, že řidiči Rudé armády měli nejradši Dočku. Říkali, že je lepší než Jeep. Jinak vemte si třeba, já to, jsem o to se taky zajímal samozřejmě, jeden z nejlepších vojenských pilotů válečných S Rudé armády, Ivan Kožedub, lítal celou dobu na americký Air Cobře. A odmítal, i když byla hůř pilotovatelná, tak odmítal přejít na už velmi zmodernizované Lavočkiny 5 a Lavočkiny 7 později. No, ono, ta Air Cobra je zajímavá konstrukce. To je předválečný typ, který je specifický tím, že má motor za pilotem. To říkám pro ty, kteří to neznají. A vlastně vrtule je naháněná dlouhým hřídelem od toho motoru. Křídla jsou v podstatě ve středu délky letounu. A to letadlo díky tomu mělo poměrně atypické letové vlastnosti. Nemělo třeba výkon Focke-Wulfu 190. Já bych jenom doplnil, že oni nakonec Američani dodávali do Sovětského svazu i modernizované a výkonnější typy P-63 King Cobra. Tam letali taky. Možná, že tento pilot známý poměrně, je to jedno teda ze dvou z jejich hlavních S, ano. Že byl Pokryškin na Kožedu. Pokryškin lítá na Lavočkinu. Ano, na Lavočkinu 5 a 7, to je pravda. Ano. A je zajímavé, že ale jako nejlepší tedy sovětské letadlo je hodnocen jak 3, no ale... Ale takhle, americká letadla měla výhodu poměrně značného komfortu. Byla pohodlnější, byla, řekněme, ergonomicky lépe řešená, dala se lépe ošetřovat. A co bylo poměrně důležité, jak tedy P-39 Air Cobra, tak P-63 King Cobra měla v hřídeli motoru Kano, což původní sovětská letadla většinou neměla. Takže měla podstatně lepší palebnou sílu. Což je možná taky jeden z důvodů. Oni se Air Cobry také používali jako bitevní letouny k útokům na pozemní cíle, než tedy se rozšířila výroba dvoumístných letounů Il-2. Bitevníky. Takže v Sovětském svazu za prvé v prostoru Murmanská a Archangelská létala britská Perut nějakou dobu na Hurricanech. Pak ty letadla předali a vrátili se do vlasti. Pak tam letala
francouzská Perut Normandie, Němen, která je poměrně známá, ta létala na jakách právě, dokonce na různých verzích. No a potom tam samozřejmě létali naši piloti, od naší vlastně obrněná brigáda, samostatná brigáda, která se postupně přeformovala až na sbor, tak dostala částečně piloty ze Slovenska, částečně z Británie, jak známo, naši piloti na Hlavočkinách, pětkách létali za Slovenského národního povstání poměrně unikátně v srpnu 1944, že vlastně bojovali z letiště, které bylo na území obklopeném nepřítelem, velil jim teda kapitán tehdy, myslím štábní kapitán už František Fajto. Fajto, ano, který přilétl teda z Anglie. Ano, to je přesně to, na co já jsem upozorňoval, že ono se dneska je takové nějaké rozdělování východního a západního odboje, ale to je samozřejmě zase umělý konstrukt, protože celý odboj zastřešoval prezident Beneš a legální vláda a docházelo přesně k tomu, že třeba František Fajtl bojoval nejdřív ve Francii, potom v Anglii a potom v Sovětském svazu. Jo, s tím, že si ještě tedy odskočil na Slovensko bojovat. Takže jak vidíte, ten odboj byl propojený, tady žádný západní a východní odboj. A oni to také ani necítili, takhle ty chlapi. Ne, ti to necítili, to cítí jenom dredaři a zaměstnanci německých zájmů. Pane Kollere, já jsem se taky domníval, že největších úspěchů naši západní piloti, tak abych to řekl dnešní terminologií, dosáhli až ve známé bitvě o Anglii, ale já jsem se teďka dočetl z nějakých materiálů, když jsem dělal nějaký pořad, že největších úspěchů dosáhli naši piloti ve Francii, protože oni tam byli zařazeni do letecké armády francouzské, takže prý největších úspěchů dosáhli tam. No já si teda tímhle názorem nejsem tak zrovna jistý. Bohužel v hlavě nenosím počty sestřelů. Ale působení našich pilotů ve Francii bylo poměrně omezené. Protože francouzská vláda jim nedůvěřovala, byli zařazeni v podstatě velmi pozdě, už v době tedy probíhajících ústupových bojů a nebyli zařazeni všichni, někteří létali na méně vyhovujících strojích. Ano, byla tam řada úspěchů u různých perutí, nebyla vytvořena vůbec samostatná československá perut. Všichni létali v podstatě tam, část těch pilotů dokonce byla evakuována do severní Afriky a bojovali dokonce v rámci francouzských sil i v severní Africe, jo, bych dodal. Další tedy bojovali následně tedy v Británii, ale já teda se nechci přijít, ale vyloženě natvrdo, ale já jsem přesvědčen, že určitě větší počet sestřelů dosáhli naši piloti, kteří sloužili v rámci RAF, hlavně tedy 310. Peruť. Musíme si připomenout, že ono se bitvy o Británii v podstatě zúčastnila 310. stíhací a 311. bombardovací a ostatní perutě vlastně, myslím, že 312. se dostala akorát nějaké konci. Říkám, nechci se o to přijít teďko, nenosím to všechno detailně v hlavě, se dostala vlastně do boju až koncem boju o Británii a další perutě vlastně ještě ani neexistovaly, na tož teda československý, jako československý letecký vink. Jo. Takže ano, ale i tak, jako bych řekl, že pokud se týče srovnání počtu sestřelů našich pilotů ve Francii a v Británii, tak jednoznačně daleko více nepřátel bylo sestřeleno v Británii. Já bych to taky tak řekl, já jsem to někde četl, protože nechce se mi tomu věřit, proto jsem se na to ptal, protože jsem to nikde jinde, než v tomhle tom jednom materiálu neobjevil a nemohl jsem to ověřit. Jo? A oni tam uváděli tehdy, že jeden z těch, který se tam jako velice prosadil v té Francii, tak byl Peřina. No to je pravda, Peřina v podstatě pak pokračoval. Ano, jo. Ten potom pokračoval v Anglii. Jo, zatímco třeba Alois Vašátko, tak ten jako nakonec zemřel na zápal slepého střeva, pokud si vzpomínám. Ano. Se nemír. Navíc jsme měli řadu našich pilotů, kteří sloužili mimo československé perutě, bych doplnil, u řady britských a dokonce nějací byli u amerických perutí. Nebo kanadských. Kanadských, to jsem taky četl, ano.
Ano, ono je nebylo málo, ale ku podivu tam byly, což je možná udivující. Doplnil bych, že nakonec naši létali i přelety mezi Anglií a Kanadou, kdy se tedy vozila letadla vzdušnou čarou. No, takže to jsou takové ty zajímavosti. Dál dokonce naši piloti, některá část, přesně řečeno, našich pilotů absolvovala letecký výcvik v Kanadě. Poslední takový okruh, který jsem měl na vás připravený, tak mě by zajímalo, jak to bylo u Stalingradu. Podle skvělé knížky a následně filmu Nepřítel před branami, tak tam, je to teda americký autor, ta knížka, jméno si nepamatuju. To nevadí. Tak tam říkali, že tam dostávali obránci Stalingradu hodně posil, protože tam byla úmrtnost velice rychlá. Tam jsem četl, že když byl někdo 3 neděle v první linii, tak už byl počítán mezi veteránem, ale že oni měli 3 vojáci 1 pušku. A pak jsem slyšel názor, že to není pravda. Víte o tom vy něco, jak byli vyzbrojeni obránci Stalingradu, jestli tam bylo dostatek těch ručních palných zbraní, anebo opravdu museli čekat, až někoho zastřeli, aby si vzali tu flintu? No, tedy já si to zkusím promítnout zase, to jste mě zase nachytal na švestkách, ale takhle, je docela možné, že v první fázi těchto bojů tam mohli být vojáci, kteří přišli o zbraně v rámci ústupu, ne-li přímo útěku Rudé armády směrem ke Stalingradu. Ano, z těch se pítám. To je docela možné. Následně tam byly přepravovány přes řeku organické jednotky a ty by měly samozřejmě výzbroj mít, ale zase, mluvíme o roku 1942. Ano. V tehdejším období došlo ke 2 věcem. Vlastně byl dokončen přesun zachráněného průmyslu z prostoru Ukrajiny a části Ruska na východ. A ty továrny se teprve rozbíhaly. Za druhé, došlo ke změně hlavní zbraně Rudé armády. Já bych připomněl, že hlavní zbraní Rudé armády se oficiálně krátce před válkou stala samonabíjecí puška SVT 40. To byla v zásadě moderní lehká zbraň, když to vemete do ruky, je to paráda, nebylo to tak těžké třeba jako americký Garand. Rudá armáda tím pádem byla společně s americkou armádou nejmoderněji vyzbrojená, protože Němci, Britové, Francouzi, ti všichni měli klasické opakovačky. Nicméně přezbrojení Rudé armády nebylo dokončeno. A právě v roce 42 se přešlo zpětně na jednoduché opakovačky Mosin. Tam bylo důvodů víc, ta samonabíjecí puška byla složitější, někdy to špatně chodilo v zimě a tak dále. To je zase poměrně širší historie kolem toho. Ale faktem je, že vlastně musela být ukončena výroba jednoho typu a zavedena zpětně výroba druhého typu, která byla předtím ukončena, a to znamenalo dočasný propad. Kromě toho v roce 1941 a částečně v roce 1942, pokud jsem se dočetl, přišla díky porážkám a dezercím Rudá armáda zhruba o 5 a více milionů pušek. Plus další zbraně, protože Němci postupovali. Vlastně v roce 41 a 42 Němci postupovali, to znamená, že zabírali území, kde zůstaly ty zbraně. To byly nejenom pušky, to byly i auta, tanky, cokoliv. Ano. Takže se museli místo nich vyrobit nové. Takže ještě v roce 42 skutečně mohly vznikat situace, kdy vojáci ty zbraně neměli, a to i ve Stalingradu. Těžko to uvést jako takhle z hlavy, která je konkrétní útvar, byl v situaci, že ty zbraně neměl. Ale ano, tato možnost tam byla. A ještě jednu otázku před přestávkou. Podle těch filmů a fotografií dobových, protože já jsem se o bitvu o Stalingrad podrobně zabýval, jsem dočetl se, tak jsem z toho dělal takový pořad, tak
Takovou ikonickou zbraní se stal samopal Špagin. Myslíte, že už v té době opravdu tam byly ty špaginy běžně s těma kulatýma zásobníkama byly běžně teda vyzbrojení ti rudoarmějci, a nebo ty fotografie dělali ti váleční kameramani a fotografové u vybraných jednotek, které byly právě vyzbrojení těmi špaginy? Taky jsem četl takový názor. Tak jak to vlastně bylo? Za prvé, Rudá armáda měla samopaly s bubnovým zásobníkem, pokud se tedy nemýlím úplně přesně, už někdy od roku 1939-40. A byly to samopaly PPD konstruktéra Děkťarjova. Jo, Děkťarjov, ano. Ten konstruktér v podstatě možná kooperoval nápadově s finským samopalem Suomi. Mhm. Který se objevil na bojišti v roce 1940, tedy vlastně v takzvané finské válce, kdy tehdejší Sovětský svaz napadl Finsko. Takže tehdy si mohli odzkoušet sovětští vojáci jak PPD, tak Suomi. A nevýhodou PPD byla v podstatě jenom značná pracnost. To byl samopal relativně dobrý, ale problém byl v tom, že byl těžký a složitý z hlediska výroby. Tam bylo velký podíl třískového obrábění a tak dále. Takže se objevila v roce 1940 požadavek, aby se vyrobil samopal, který by byl masověji vyráběný. To znamená hlavně jednoduchá výroba, jednoduchá obsluha a tak dále. U Stalingradu byly samopaly PPD nebo PPŠ, podle toho tedy, který dostali, těch PPŠáků ještě nebylo zas tak úplně tolik, především velitelé a tankové osad, dále výsadkáři a řekněme některé speciální jednotky, když bychom použili tento výraz. Takže ano, samopaly tam byly, ale rozhodně ještě nebyly v masovém měřítku. Hlavní zbraní vojáka Rudé armády tehdy byla zkrácená verze opakovačky Mosin. Tak, pane kolego, tak to jsem velice rád, že jste mi to vysvětlil, protože já kdykoliv jsem viděl v těch publikacích o Stalingradu a ty ruské záběry těch kameramanů, tak jsem tam viděl právě s těma kulatýma zásobníkama, protože jsem měl zakódované v sobě, i když jsem Děkťarjova měl spíš spojeného s kulometem, než samopalem. To je pravda, ano. Tak jsem si myslel, že to byly právě ty špaginy. A, takže jsem rád, že jste mi to vysvětlil. Ono je to zase logické, protože ty samopaly jsou výhodné pro boj ve městě, protože na krátkou vzdálenost ty jejich pistolové náboje bohatě stačily, tam nebyla třeba pušková munice. A kromě toho na boj někde v domě a podobně je samozřejmě dobrá zbraň, která střílí dávkami. No ano, kadence. Tak, máme 20. hodinu, pane kolere, dáme si 4 hodinku přestávku. A hned ve 8:45 začneme s otázkama, protože jako obvykle v pořadech s vámi těch otázek je tolik, že nevím, že to asi nezvládneme. Protože to už se mi tady zahltil telefon, takže ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Jo a jednu věc, protože jsme se už hovořili o tom Stalingradu, o té druhé světové válce, tak tady zahraju ikonickou píseň, která byla komponovaná právě ve Stalingradu. Tak a máme po přestávce, já volám pana Kolera. Slyšíme se, pane Kolere? Ano, slyšíme se. Tak hned na začátek jsem se spletl. Co se týče těch pilotů ruských, Kožedu plítal na lavočkách, kde a ten Pokryškin na Ajrakobrhe. Tak to je jenom tak. To vrtalo v hlavě, ale říkal jsem si, jestli se nemýlím. Já jsem se spletl. No, já bych ještě něco doplnil, než nastartujeme. Ano. Zaprvé dohnal jsem v mezičase ten Leninův citát. Ano. Je docela zajímavý. Nikdo nemůže za to, že se narodil jako otrok. Ale otrok, jemuž je nejen cizí snaha dosáhnout svobody, ale který se omlouvá a přikrašluje své
otroctví, takový otrok vyvolává zákonité rozhořčení, pohrdání a zhnusení. Je to slouha a hulvá. Mm-hmm. Já bych řekl, že pro některé naše politiky a některé naše občany to opravdu sedne. Tak když jste řekl ten krásný citát Lenina, já posloužím taky jedním citátem, tentokrát starším, Žána Žaka Rousseaua, který prohlásil velice lapidárně. Každý člověk se rodí svobodný. Otrokem se stává většinou ze své vůle a ze své malé touhy zůstat svobodným. No, velmi dobré. Jinak bych ještě doplnil další věc. Je zajímavé, že na Praze 6 chtějí místo Koněva vztyčit sochu Marie Terezie. To znamená rakušácké císařovny. Ano, ano. Otázka je proč, co je nám do nějaké rakušácké císařovny, která byla reprezentantkou de facto okupačního rakouského režimu, který tady byl od roku 1620. Ano, od bitvy na Bílé hoře. Ano, ano, je to tak. Takže my tady budeme vztyčovat sochy jakési cizácké, řekl bych, vladařky, která nic dobrého pro naši zemi neudělala. A jsme zase u základního problému, to znamená germanizace a kolonizace prostoru, protože to je jenom jeden krok. Jeden a jestliže teda se sem nemohou nacpat přes sudeťáky, no tak se sem chtějí nacpat před rakouské sudeťáky. Tady si musíme připomenout, že sudeťáci zdaleka nebyli jenom někde ve Slezsku nebo někde u Aše nebo na Liberci, ale byli také sudeťáci na jihu a nebyli zrovna málo početní. To znamená vlastně prostor od Budějovic až po slovenské hranice, to byli rakouští sudeťáci. A vlastně reminiscence Rakouska byl základem té nenávisti Němců českých vůči Československé republice. S Německem jsme v zásadě konflikt neměli. Měli jsme konflikt s Rakouskem Uherskem, z jehož okupace jsme se naštěstí v roce 1918 úspěšně osvobodili. Takže tady taky vzniká taková poměrně zkreslená nepravdivá iluze, že my jsme měli problém s Němci z Německa. My jsme měli problém s Němci z Rakouska, kteří tady chtěli vládnout a když jim vládnutí skončilo a výsadní postavení, tak od té doby nenáviděli Československou republiku. Němci tady nic neokupovali. Okupovali to tady Rakušáci. Důležité je, že ovšem Rakousko není nic jiného historicky, než východní marka Bavorska. A Bavorsko už, jak známo, poměrně důležitá zásadní část Německa a německých zemí. No a když tedy to nejde přes ty posltovské sudeťáky německého typu, no tak se snaží neustále už 30 let vytvořit tady jakousi iluzi o tom, jak bylo vlastně to Rakousko výborné, jak jsme se v něm měli dobře. Z čehož teda vyplývá, že patrně všichni, kteří bojovali proti Rakousku, Masaryk, Štefánik, legionáři, domácí odboj a já nevím, kdo ještě všechno, byli naprostí idioti, zráci a zločinci. Mimochodem takhle k tomu přesně přistupuje tedy Mertlík v té své knize o lví silou letem o sokolím. To znamená, že tyto snahy jsou vlastně popřením prvního odboje a popřením práva na existenci Československé republiky. A to je velmi vážné, protože pokud by se tady zase vytvořila jakási, oni tomu dneska říkají, podunajská federace, složená z Česka, Slovenska, Maďarska a Rakouska, tak jsme tam, kde jsme byli před říjnem 1918. Ano, je to tak. A zase v tom otrockém postavení vůči Němcům. Takže tady je třeba vážně varovat před těmito snahami a popřít zkreslování dějin nejen k nějakým vlasovcům a Hitlerovi a Moravcovi, ale především ve zkreslování dějin ve vztahu k Rakousku. Protože tady bylo národnostní napětí mezi Čechy a Němci z Německa, pangermány, ale zásadní byl problém národnostní politiky v Rakousku, která byla Čechům nepřátelská, stejně jako byla nepřátelská maďarská politika vůči Slovákům. A to je třeba si neustále připomínat a postavit tady sochu jakési rakouské císařovny, no to je vyložená urážka českého prvního odboje prezidenta Masaryka a všech, kteří byli zavražděni za odpor vůči německé okupaci. Tak jdeme na ty otázky. Píše tady Jaroslav první otázku.
Pane Konere, dobrý večer. Co říkáte na to, že nakladatelství Naše vojsko vydalo kalendář s vůčími osobnostmi nacistického hitlerovského Německa, včetně Adolfa Hitlera, Goebbelse a dalších těchto zrůd? No, tady je přesně tato propaganda tolerovaná již 30 let. Je, to už připomínal dokonce nějaký syn nějakého politického vězně či vězeňkyně, teda pardon, vlastně i rasového s Osvětimi, jak je možné, že u nás se vydávají takovéto publikace a nikdo to nepostihuje, protože to je zcela evidentně propagace nacismu. Podívejte se na nabídku některých nakladatelství, najdete tam životopisy opakovaně kdekoho, od Hitlera přes Goebbelse, přes různé německé maršály. Vychází záplava knih o tom, jak Němci neustále vítězili nad tím ruským dobytkem. Je zajímavé, že ti Němci byli neustále lepší, inteligentnější, úspěšnější, neustále vítězili, ale najednou byli v Berlíně. Ano, ano. Jo. A když si přečtete, já jsem teďko zrovna jednu takovou knížku přečetl, napsal to Němec. Knížka vypadá velmi dobře, ale ku příkladu. Když ustupovali Němci, tak se hrdině probíjeli. Když ustupovali Rusové, tak utíkali, prchali. Tím bych začal. Jo. Potom tam neustále čtete, jak prostě ty dělostřelci, tankisti, letci, jak to těm Rusům natírali a jaké měli ti Rusové ztráty. A když se dostanete potom k závěru té kapitoly, tak najednou německý generál hlásí, že mu z divize zůstalo 20 vojáků a z armády 7 tanků. Takže tady se vytváří naprosto zkreslený popis reality války na východní frontě. Ano, je to tak. Já jsem taky četl takový podobný článek o bitvě u Kurska a v podstatě z toho článku, současného článku, jsem dospěl k výsledku, že v podstatě tu bitvu u Kurska vyhráli Němci se svými nejlepšími tanky druhé světové války, s čímž souhlasím, to byly ty Tigry. Není to pravda. Tigry. Není to pravda. No, tak to tam psali. Tigry tam utrpěly ztráty a všech 200 panterů bylo ztraceno. Včetně všech děl, samohybných děl Ferdina. No tak vidíte, že tam i lhali. A já jsem si říkal, tak oni tam sice vyhráli a pak za sebou hnali ty Rusy, za sebou je hnali až do toho Berlína. V podstatě je to tak, jo. Tady jako když si to přečtete, a to je přesně ten podvod, který nakonec realizoval Gehlen a někteří němečtí generálové v rámci studijních skupin v Americe, kdy se jim podařilo Američany přesvědčit o nebezpečnosti Ruska a potřebě postavit novou německou armádu. Američani v podstatě se dostali pozice blbců a hejlů, kteří si vyrobili v podstatě pro dnešek konkurenci a naprosto nesmyslně si znepřátelili tehdejší Sovětský svaz. Všecko je to špinavá politika Gehlena a německé generality. Tak první otázka, to se neskává. Dobrý večer, pánové. Vypadá to, že Turecko zabralo kus území Řecka. A teďka, že by to mohlo fungovat, zkusíme to. Je, ho nezabralo. Tak slyšíme se, funguje nám to? Slyšíme, já vás slyším, pane Kapal. Tak výborně, tak se mi to podařilo prochodit. Tak povídejte. Dobrý večer, pane Petr z Plzně. Díky za prima večer. To je jak závan Ježího vánku po dusné dní vás poslouchat. Jenom krátký nesmíte dotaz. Nesmíte se koukat na čete? Proč měl ten tank, co byl v Praze na tom památníku, ta T-34 s bojovým číslem 23 německý kanon? Neměl německý kanon, tank IS-2 měl ruský kanon. Je to v podstatě transformace 122 mm kanonu vzor 37 pro tank. Tak, odpověď. Takže, další, pokračuji. Co říkáte, alternativa mluví něco o Jaltě 2, že se mají zase setkat. Má se vyjednat nové dělení Evropy. Víte o tom něco? Ano nebo ne? Psal jsem to v článku, to se nejedná o dělení Evropy, ale o dělení světa. Dochází totiž k tomu, co už říkám nějakou dobu, že svět bude rozdělen mezi vítěze. A vítězové budou Spojené státy, Rusko a Čína. Tedy Rusko a Čína budou vítězové, pokud se samozřejmě mezi sebou nepoperou a nenechají se rozhádat jako kdysi. Důvody jsou jednoduché. Spojené státy mají velké území, mají suroviny,
mají kvalitní vojenský průmysl, mají vyspělou ekonomiku a mají světově nejsilnější loďstvo. Potom je tedy Rusko, které má velké území, suroviny, kvalitní výzbroj vlastní výroby, má potraviny, ale je relativně slabé z hlediska počtu obyvatel a ekonomiky. Pak je tu Čína. Má velký počet obyvatel, velké území relativně tedy, ale poměrně velké. Má velmi úspěšnou ekonomiku, má dobře vyzbrojenou armádu, částečně vlastní produkcí, ale má nevýhodu v tom, že je vázaná na import a export, který se realizuje na dlouhé vzdálenosti. Tím, že má nedostatek surovin, je Čína do značné míry vázána i na Rusko. Zatímco Evropská unie nemá prostor, nemá suroviny, má relativně potraviny, už jenom relativně výkonnou ekonomiku, protože si ji likviduje různými ideologickými nesmysly, především zelenými a dalšími, a má v podstatě, ale ne úplně vlastní výzbroj, když se podíváte, značná část výzbroje států Evropské unie americká, a má hlavně obrovský problém z hlediska toho, že nemá jednotné obyvatelstvo a nemá kvalitní armádu. V podstatě Evropská unie je v pozici částečné kolonie Spojených států, stačí se podívat, co se tedy vyváží a dováží ve vztahu EU-USA. Takže Evropská unie nebude mezi vítězy. Tak mám tady další telefonát, tak ho vezmeme. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady se Petr z Plzně, ono mi to vypadlo minule. Ale tak krátce, prosím. Ta 34, to byla v Praze, měla ústovou brzdu. To nebyla 34, to je tank IS-2M. Teďka říkal pan Koller, že to bylo IS. Ještě. Na pomníku v Praze, na Smíchově, kde jsem se tedy narodil, stál tank typu IS-2M a byl vyzbrojen 122 mm kanónem, který byl transformován s klínovým závěrem místo původním šroubovým. Tak to nebyla T-34, takže odpověď je... T-34 tam měla původně stát a zničená, poručíka Gončarenka, ale maršál Koněv rozhodl, že bude darován nový tank typu S2. IS-2. IS-2. Děkuju, pardon. Já se omlouvám. Ne, v pořádku. Otázka padla, odpověď. Díky, naschle. Tak, jdeme dál. Pane Kolere, dobrý večer. Dvě krátké. Kdo se z povstalců uvolil k odchodu gestapa i archivy Kutlvašer? A druhá, jak to dopadlo s chazickými v New Yorku? Ten plagenil se širokospektrálními antibiotiky zabrali, nebo jsou úmrtí? Díky, zdravím, Petr z Jedkasu. Tak co se týče New Yorku, úmrtnost nulová, ten plaquenil s antibiotiky skutečně a se zinkem, který skutečně zabral, tam není co dodat. To se osvědčilo, ten doktor Zajaček, nebo jak se jmenuje, dělal dokonce rozhovor pro moje slovenské přátele. Tak a co se týče té dohody, no ta dohoda tu podepsalo celé vedení povstalců, nakonec tam byl i soudruh Smrkovský, ano. A všichni šli za to sedět. Ano, jenom Kutlvašer se dostal do životí. No, takže tam je to problém, jako je to velmi obtížně zhodnotitelné. Situace povstalců byla kritická, podporu nedostali, žádné schozy zbraní tam nebyly. Oni kapitulovali v podstatě den před osvobozením. Tady je otázka, jak by to vlastně dopadlo. Tak teď můžete hovořit, vždycky musíte poslouchat, až vás vyzvu, prosím pěkně. Teď můžete hovořit, pan Koller už dohnul. Děkuju. Zdravím pana Kapala i pana Kollera. Já jsem před chvíličkou poslal SMS-ku a omlouvám se a spletl si pana Kollera s panem Skálou. Prosím vás, vy jste říkali, že pan štátní kapitán Alois Vlašátko padl, respektivně umřel na slepý střevo. Ale já vám tady knížku z roku 1946. Omyl.
kterou napsal pan A. Vrána a jmenuje se Letec Eros Vlašátko z 1087 dní odboje a tam je, že padl 23. června 42 při boji nad kanálem. Tak co je máte pravda? Pravdu. Máte pravdu. A druhý dotaz, prosím vás, úloha Polska v vlastně v začátku války, na začátek války. Děkuju za odpověď. Nashledanou. Nashledanou. No tak to Polsko, to je na samostatný pořad. Já to zkusím teda v kostce. Uděláme si ten pořad jednou. Polsko bylo na rozdíl od Československa, řekněme, diktátorský stát. Vládl tam maršál Pilsudský, nebo maršálek Pilsudský, maršálek Sejmu, tedy nebyl vojenská hodnost, ale vlastně něco jako premiér. Pilsudský byl poměrně zajímavá postava první světové války. Byl to polský vlastenec, velký patriot, který sestavil jednotku, která táhla nejdřív ve spolupráci s Němci na Rusko. Poté ovšem se postavili proti Němcům a skončil v zajateckém táboře. Z té jednotky se po válce rekrutovala většina vedení polského státu, většinou to tedy byli důstojníci, takže tam byla taková, dá se říci, moderně vojenská junta. Pilsudský měl poměrně značnou úlohu rovněž při válce mezi tehdejším sovětským Ruskem a Polskem v roce 21, které Polsko především s francouzskou pomocí vyhrálo. A také díky chybám Stalina a Tuchačevského bych doplnil. Následně tam byl takový poměrně, dalo by se říct, hodně pravicový režim, říkalo se tomu také statkářský režim, kdy tam fungovalo něco jako dotace Evropské unie, to znamená, že stát tam vyplácel bohaté dotace bohatým statkářům, bylo tam poměrně velké rozdíly v životní úrovni a v sociálním postavení obyvatel. Polsko bylo už od roku 1918 nepřátelsky zaměřeno proti Československu kvůli sporu o Slezsko. Tam arbitrážní komise rozhodla, že část dolů uhelných na Slezsku bude, mezinárodní arbitrážní komise, bude předána Československu a dokonce, jak známo, tam došlo k boji, ve kterém tedy uspěla spíš československá armáda, které velel generál Šnejdárek. Velmi zajímavá figura, jako rakouský důstojník se přešel dobrovolně do francouzské cizinecké legie, tam se proslavil, potom fungoval v rámci odboje, velel na Těšínsku, podílel se i na bojích na Slovensku. V počátkem okupace německé v roce 1939 odešel do Francie a bohužel tedy zemřel v severní Africe, pokud se nemýlím. A tudíž ta vlastně nevyřešený spor a prohraná válka vedla k nacionalistickému nepřátelství Polska proti Československu a výsledek byl takový, že Poláci kromě toho, že podporovali různé bojůvky, tam se to nazývalo v podstatě boj o Zaolží a různou propagandu a Československo bylo nazýváno antisemitským, teda židovským a antipolským státem a podobně. Nepřáteli správné víry a tak dále. Propaganda byla mohutná. Ono se zamlčuje, že do dneska je vlastně existuje v té oblasti nepřátelská polská propaganda. Dokonce některé ty polské organizace dostávají i podporu od československé, teda pardon, dnes už české vlády, přestože vlastně rozvracejí, ale to je typická situace v Evropské unii. No, každopádně Poláci navíc byli silně protiruští, později protisovětští, což je dáno historií, kdy teda Polsko bylo částečně okupováno Ruskem, o tom, že tedy bylo částečně okupováno také Německem a Rakousko-Uherskem se tehdy ani dnes moc nemluví. Přitom ta okupace se svými kvalitami od té ruské, později sovětské moc nelišila. No, potom se nemůžeme divit, že Polsko se zhlédlo v autoritativním nacistickém režimu a v zásadě s ním pilně spolupracovalo,
přípravě války proti jak tedy Československu, tak Sovětskému svazu. Z tohoto hlediska mělo poměrně silnou podporu především Anglie. Polsko díky tomu vlastně rozbilo možnost skupinové obrany proti Německu, protože nepřistoupilo k takzvané malé dohodě. Ta byla původně koncipována jako spolupráce Československa, Jugoslávie a Rumunska proti Maďarsku, nicméně mohla být transformována i proti Německu. I ovšem, kdyby k ní přistoupilo Polsko, Poláci jakékoliv smysluplné návrhy odmítli a v zásadě se připojili ideologicky k Německu, podepsali s ním smlouvu o spolupráci a tak dále. No, výsledek byl ten, že dopadli tak, jak dopadli, Němci je přepadli, půlku Polska obsadili Němci, druhou půlku obsadil Sovětský svaz, který Polákům vpadl do zad. Každopádně Poláci svojí podporou Německa zmařili obranu Československa a měli tím pádem výrazný podíl na vypuknutí druhé světové války, taky se stali státem, který měl na, z hlediska počtu mrtvých na počet obyvatel snad největší ztráty. Možná, že to byla Jugoslávie. Ne, Polsko. První byli Poláci, potom ano, Jugoslávie, potom ano. Sovětský svaz. My jsme byli, myslím, na 5. nebo 6. místě. Poláci tam měli 17,4% obyvatelstva vybité. Bylo to úplně nejvíc ze všech států, které se zúčastnili světové války. Druhé. Ano, Němci se jim prostě odvděčili za to, že jim lezli do zadku a dneska vidíme podobnou situaci. Poláci opět lezou Němcům do zadku. Ano. Obávám se, že dopadnou zase stejně. Přitom já osobně mám Poláky pro jejich patriotismus velmi rád a byla to země, která před listopadové údobí vydávala nejzajímavější vojenskou literaturu, bych doplnil. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kolere, u telefonu Mirek Suchopár, Feldberg. Já bych, když jste se tam zmiňoval, pane Kolere, o těch sudeťákách, já je teda osobně nenávidím. A když jsem potom viděl Michaela Žantovského s posiltem na titulní fotce těch sudeťáckých novin, tak to se mi teda opravdu obrací kudla v kapse. Ale to není důležitý. Ale když jste se tam zmiňoval, pane Kolere, o tom se ještě bojovalo 12. 13. Já bych jenom bezkratce připomněl, že ještě 11. května se bojovalo na Příbramsku u Slivice. Ano. Tam bylo 6 000 Němců. Byl tomu generál Karl von Pickler, myslím. Pickler. Ano, takže mohl byste doplnit nějakou informaci k té Slivici. Děkuju pěkně, pánové, hezký a příjemný večer přeju. Naschranou. Naschranou. No, uskupení německých vojsk u Slivice bylo tvořené především tedy silami Waffen-SS. Mimochodem Pickler velel právě těm jugoslávským zločineckým jednotkám SS-áckým. Po válce byly tyto jednotky předány Brity do Sovětského svazu a tam tedy většina z nich dopadla podstatně hůř než takzvaní vlasovci. Jinak Pickler vlastně porušil rozkaz, i německý rozkaz, podle kterého měla tedy německá armáda kapitulovat. Tudíž de facto to byl povstalec a zrádce i z hlediska německé armády. Je zajímavé, že tedy pracovnice úřadu vlády Číhalová položila věnec na Picklerův hrob. Patrně je to obdivovatelka zločinců z SS a je zajímavé, že takováto osoba propagující de facto zločinnou organizaci, za kterou ji prohlásil Mezinárodní vojenskou silu v Norimberku, je pracovnicí Babišova úřadu vlády. Také to o čem si svědčí. Tak a teď tady mám otázku, která taky je velmi zajímavá. Pane Kolere, ptá se paní posluchačka Marie, jak se díváte na atentát na Heydricha? No, já osobně jsem toho názoru, že parašutisté udělali dobře, že Heydricha zlikvidovali, protože on by byl řádil dál a terorizoval dál. Takže tvrzení, že atentát na Heydricha vedl k zbytečným ztrátám československého odboje, to je opět taková ta německá lež. Svým způsobem to byla i předlistopadová lež, kdy bylo třeba teda zvýrazňovat především východní odboj a ten západní trošku přeci jenom potlačovat.
Osobně jsem toho názoru, že se to udělalo dobře a velmi to zvedlo naši prestiž z hlediska našich především západních spojenců. Ty ztráty by tak či onak nastaly. Tam by žádný velký rozdíl nebyl, protože Heydrich byl, jak známo, násilník, terorista. Předtím fungoval v Holandsku, kde si odnesl také značnou nenávist. Pardon, v Holandsku, teď si nejsem jistý, jestli nefungoval v Dánsku, nebo... Já mám že v Holandsku. Tak. No, ale každopádně si Heydrich tam odnesl velmi špatné hodnocení z hlediska tamních obyvatel. Byl to fanatický pan Germán, který stejně připravoval likvidaci českého národa s tím, že část bude poněmčená a budou z nich Němci druhé kategorie, na což mnozí milovníci říše zapomínají a říkají, že by nakonec ano, ti Češi by byli poněmčeni, ti správní a měli by se dobře, no měli by se dobře jako pomocníci v průmyslu a v zemědělství, jestli někdo v tomto vidí svoji budoucnost, tak nakonec může pokračovat i tak, i dneska. Ale další část měla být fyzicky likvidována, zvláště tedy inteligence, a další část měla být odsunuta kamsi do Ruska někam k ledovému oceánu. Takže Heydrich byl každopádně zločinec a spolu s Frankem z dlouhodobého hlediska připravoval genocidu českého národa, která měla vlastně navazovat na holokaust. Z tohoto hlediska byla jeho likvidace pozitivní a pozitivní byl i ohlas z hlediska mezinárodní protiněmecké komunity. Osobně jsem toho názoru, že nějaké zhruba 3000 lidí, kteří byli povražděni Němci, nikoli popraveni po Heydrichiádě, by byli zlikvidováni i v případě, že by Heydrich žil. Tak já jsem četl vzpomínky prezidenta Beneše v nějaké knize a on si byl vědom toho, když rozhodl o akci atentátu na Heydricha, protože oni se vybírali koho, tak on řekl jednu věc. Já vím, že budou oběti, ale ty oběti by byly tak jako tak. Ale tyto oběti nás postaví do role vítězů nad nacistem. Mezi státy vítěznými státy nad nacismem. A bylo to tak. Takže souhlasím s vámi, že Heydrich měl přece konečné řešení tady u nás. Tady jsme neměli vůbec být, Češi. Ano. Nazvíme to německý Endlösung. Ano, Endlösung. Dobrý večer, vážení, další otázka. Měl bych dotaz na mistra Kollera. Jak vidí další vývoj na Ukrajině poté, co se de facto jejich fašistická armáda opět začala ostřelovat a terorizovat obyvatele Donbaské lidové republiky a Luhanské lidové republiky? Předem moc děkuji za odpověď a klaním se vašim vědomostem, kterými nás obohacujete. Jste jednička. Bohdan ze Slezska. Až na toho Vašátka. Tam jsem se moc nepředved. Ale člověk se spleté. Ale tady je, to je otázka poměrně složitá. Každopádně jsou možná vlastně jenom dvě řešení. Buď Ukrajina sama s pomocí NATO a EU, anebo na základě nějaké dohody mezi NATO, EU a Ruskem ty oblasti převezme zpátky, anebo, což bude znamenat odchod a exodus tamních obyvatel a bude to naprostém rozporu tedy s chartou OSN, která dává všem národům právo na sebeurčení. A nebo ta válka tam bude dlouhodobě pokračovat, přičemž výsledek je nejasný. Dnes predikovat vývoj je složité, nakonec v současnosti je téměř válečný stav mezi Ruskem, EU a NATO, přičemž za to podle mého názoru nemůže Rusko. Celý tento stav je porušením charty OSN, pokud ji někdo má, tak ať si ji přečte, je porušením helsinských dohod a podle mého názoru ten neustálý tlak proti Rusku nepovede k ničemu dobrému a řekněme v nejhorší možnosti jeho výsledkem bude jaderná válka v Evropě, na kterou doplatíme my všichni. Je to tak. Já se taky domnívám, že na tom východě Ukrajiny to není
naděje na brzký konec, protože Ukrajina, i když Zelenský to sliboval, že ukončí tu válku, tak aspoň vidíme, jaký to je blafoun. Ale tam by to bylo jedině řešení, že by se tam udělala čára a že by se Ukrajina zřekla tohoto území a to Ukrajina neudělá. No, tady je zásadní problém v jednom. Kdyby to nebyl vztah mezi EU a NATO a Ruskem, tak by se tam mohlo udělat referendum. Ano, ale tady takhle je tam... Tím pádem by se tam nějakých 90% obyvatel vyslovilo pro Rusko a právně by to bylo od Ukrajiny oddělené. Jenomže celá ta oblast a celá Ukrajina neslouží k ničemu jinému, než k zdůvodnění války proti Rusku. Ano. A nejvíc na to doplácejí Ukrajinci, protože jejich vlastní politici to tam ve spolupráci s různými ruskými oligarchy 30 let rozkrádali, nebo tedy oni rozkrádají do dneška a rozprodávají Ukrajinu, že? A situace se dostala tak daleko, že Ukrajina je jedna z nejchudší zemí v Evropě, ano. Má nejnižší porodnost a práceschopné a inteligentní obyvatelstvo odtud hromadně emigruje. To je situace, kterou vidíme snad jenom v Africe. A to je výsledek práce především NATO a Evropské unie. Možná, že víc té Evropské unie než NATO. Ano, je to tak, já to taky tak vidím. Zdravím a veleskon. Opět parádní pořad. Našel jsem po rodičích ročník narození 1918 z protektorátu cedulku. Cituji. Rychlým, včasným a přesným udáváním chráníte svou bezpečnost. Je v češtině i němčině. A já teď váhám, či jí mám poslat jednomu z těch tří pražských kolaborantů, ale asi zvítězí obřezaná řepohnida. Co myslíte vy, přátelé? Ptá se krveprisedník Honza. Tak. Tak to je těžko komentovat. Je to hezké. Já bych, že slouhové tady jsou. To není jenom Novotný, který je hambou teda i svého národa. To není jenom Kolář, jehož otec byl protekční soudruh z Akademie věd, který před listopadem jezdil na stáže do Německa. To není jenom Hřib. Těch posluhů je plno. Jako, jak jsem uvedl, zhruba 70% českého průmyslu a dolů je v držení především německých firem. To neudělal jenom tato trojka, zvláště ne Novotný, který je na úrovni pomocného dělníka. To udělali naši politici, reprezentovaní v první řadě Václavem Havlem od roku 1990. Proto jsme v pozici kolonie. My jsme v pozici, v jaké není žádný jiný stát v Evropě. Takhle rozkradené a rozprodané není ani Slovensko. Já tvrdím, že my jsme v podstatě v podobné pozici jako Ukrajina. Asi ano. Teď tady mám zajímavý dotaz, pane Kolere, na vás. Dobrý večer. Co si, pane Kolere, myslíte o panu plukovníku Stehlíkovi a jeho vyhýbavému vyjadřování? Vyhadřování k sovětským předsunutým paravýsadkům a chováním německého obyvatelstva existuje zajímavá kniha Výsadek Chan. Výsadek Chan, jestli se ještě anglicky nebo česky, nevím, se nehlásí. A těm k našim pilotům ve Francii. Ti tvořili 12% sestřelů v celé francouzské letecké armádě oproti 3% ve Velké Británii, tedy v té Francii těsně před její kapitulací. Takže prakticky tvořili čeští piloti, co se týče sestřelů, hodně významnou roli. Píše Vicky, ptá se, co vy na to říkáte. No, já k tomu můžu říct tolik, že buď teda to posuzujeme podle procent nebo podle počtu sestřelených nepřátel. Já to posuzuju podle počtu sestřelených nepřátel. A teďka k tomu panu Stehlíkovi a jeho vyhýbavým odpovědem na ty paravýsadky. Já Edu Stehlíka znám asi 20 let. Tím bych začal. Je to dobrý historik a velmi dobrý publicista.
Jenomže nesmíte zapomínat, že Eda Stehlík je zaměstnanec státní správy a nemůže si tudíž říkat vždycky a to chce. V podstatě to byl dlouhodobě zaměstnanec ministerstva obrany. Když se podíváte, kdo byli ministři a ministrině obrany, no tak se nemůžete divit, že je poněkud váhavý. Nicméně já na něm oceňuju to, že odmítl šaškárnu na téma, že Vlasovci osvobodili Prahu. Ano. Jako u zaměstnance ministra obrany, u člověka zaměstnaného jako v rámci ministerstva obrany na vedoucí pozici, je těžké, aby se vyjadřoval příliš v rozporu s oficiální propagandou. A on je teďka, po tom, co ho vyhodili z toho Ústavu historického vojenského, také ředitelem lidického. Edu v zásadě nevyhodili, tam byly prostě spory mezi vedoucími pracovníky. Eda pracoval nějakou dobu dokonce na ÚSTRu a potom byl dlouhou dobu vedoucím odboru, který se zabýval válečnými hroby, tuším, na ministerstvu obrany, abych teda byl přesný. V současné době šéfuje tomu památníku v Lidicích. Lidicích, ano. A já se právě ptám, to je funkce pod ministerstvem obrany? Není to pod ministerstvem kultury. Pod ministerstvem kultury asi. Tak, další otázka hostu. Víte, jak se chovali Palestinci v okolních státech Izraele? Ptá se Vojta a děkuji za odpověď. No tak Palestinci jsou v podstatě spolek, který nikde nikdo nechce. Já bych připomněl to, že se snažili provést převrat v sousedním Jordánsku, který teda skončil tím, že zvítězila jordánská armáda a z Jordánska je vypakovali. Že mají nepřátelský vztah k Izraeli, to bych chápal, ovšem to, že v palestinských školách se učí nikoliv teda, že mají bojovat proti Izraeli, ale mají zabíjet Židy, je poměrně silné kafe. V žádné izraelské škole v Izraeli ani židovské škole v Evropě se neučí, že by měli Izraelci zabíjet Palestince. V tom je zásadní civilizační rozdíl, bych řekl. Dále Palestinci působili v Libanonu, kde vydatně napomohli vypuknutí občanské války, do které zasahovala na jejich straně Sýrie a potom zasáhl Izrael. Nakonec se chovali takovým způsobem, že libanonská žena nemohla vyjít sama na ulici, protože se z nich stali fanatičtí obhájci islámu. A podíleli se na opravdu brutálních zvěrstvech. To, že rozuření libanonští ozbrojenci, křesťanští upozorňuji, tam částečně vyvraždili uprchlické tábory Sabra a Šatýla, byly jenom reakce na svinstva a zločiny, které tam napáchali právě Palestinci s podporou tehdejší syrské armády. Problémy s nimi byly i v Kuvajtu, protože po přepadení Kuvajtu Saddámem Husajnem se tamní Palestinci postavili na stranu okupačních sil Saddáma Husajna, načež je tedy po vyhnání Saddáma Husajna většinu z nich kuvajtský emír vypakoval do Iráku. Takže Palestinci jsou velmi problematická komunita, které patrně víc vyhovuje mezinárodně placený terorismus, podpora Evropské unie, případně podpora Iránu ve válce proti Izraeli, než řádná práce. Kdyby se stejným nadšením, jako kopou tunely pod izraelskou obranou zdí a stříleli rakety na Izrael, začali poctivě pracovat a něco vyrábět, tak by byly určitě dál, než jsou. Já jsem dostal tedy jednou dopis, tedy e-mail, opravuju se mail, od naší posluchačky z Izraele, která mě v něm oznamovala, že ti Palestinci, kteří žijí na území Izraele, tak dostávají měsíční apanáž od státu Izrael a nemusí chodit do práce. Oni dostávají tolik peněz, že z toho můžou bohatě žít. A oni ale většinu těch peněz dávají tomu spolku Hamás, který právě střílí ty rakety na to izraelské obyvatelstvo, které ze svých daní platí tyhle ty Palestince.
Ano, to, já bych k tomu dodal, že i takzvaná palestinská území dostávají podporu nejen od svých zamilovaných, především německých přátel z Evropské unie, ale dokonce dostávají potravinovou podporu i z Izraele, protože je tam poměrně přelidněno. A oni z toho cukru například, který dostávají z Izraele, vyrábějí pohonné hmoty pro ty rakety. Já tvrdím, že ti lidé jsou naprosto spustlí, naprosto zvrhlí a naprosto amorální. A fakt, že Německo podporuje, jenom ukazuje opět, že takzvaná teorie o boji proti jakémusi sionismu není nic jiného, než německá propaganda zaměřená v podstatě oklikou pro revizi výsledků druhé světové války, především v českých zemích a v Polsku, na základě precedentu, kterým by umožnili zničení, řekl bych, pomstychtivé zničení státu Izrael, s tím, že tam nadspou, řekněme, omezené a agresivní a islamizované palestinské teroristy. Konec konců, Evropská unie přece podporovala materiálně zbraněmi a dokonce i těmi jedy, podporovala ty umírněné teroristy, kteří páchali v rámci Islámského státu zločiny v Sýrii. A když se podíváme na současnou situaci, opět je to Evropská unie, která podporuje tureckou agresi v Sýrii a v Líbii. Ano. Takže celý základ palestinského problému není v Palestíně. Ten je v Berlíně. Berlíně, přesně tak. Děkuju, že jste řekl tohle, protože já to cítím taky tak. Tak mám tady poslední SMS dnešního pořadu. Omlouvám se, že nestíhneme všechny. Dobrý večer, pánové, děkuji za pořad a děkuji, pane Kolere, za tu zmínku o Rakousku a Sudetech. Celé Znojemsko a Mikulovsko až po Poštornou u Břeclavi bylo součástí Sudet a bylo postoupeno v roce 1938. Musím zmínit současné snahy rakouských revanšistů, například Dietrichsteinů, kteří chtějí restituovat Mikulovský zámek, který Němci při ústupu celý vypálili a byl za velké peníze nás Čechů opraven, a nebo skupování polí a pozemků, či aspoň jejich pronájem za účelem vydrancování. Jejich chování se nedá jinak označit, než jako prasácké. Ty snahy tu budou furt, varoval před nimi i Beneš. A druhá věc, když už jste zmiňovali pár citátů, tak můj oblíbený je: kdo je ochoten obětovat svoji svobodu za svou bezpečnost, není hoden ani jednoho, řekl kdysi americký prezident a vynálezce Benjamin Franklin. Jak přiléhavé. Děkuji a s pozdravem Ondřej z Mikulova. Ano, to bylo velmi pěkné ukončení pořadu, řekněme si to na rovinu. Protože ty tendence jsou, a já když jsem viděl, jak rektorka Brněnské univerzity se téměř plazí před panem knížetem Lichtensteinem, tak jsem si doslova odplivl. Odplivě, ano, ano. Pane Kolere, já s vámi naprosto souhlasím s tím, že to byla krásná tečka za tomto pěkném pořadu. A příště si můžeme udělat, tentokrát jsme hovořili především o tom pražském povstání, tak se můžeme příště více věnovat například té problematice Polska před druhou světovou mezi oběma válkama. Protože to je taky velice zajímavý. Už jste to nakousl, ale můžeme se tomu i věnovat, protože to už se souvisí i s naším pohraničím a dodnes nemáme to území, které jsme měli předtím, než nám ho Poláci v 38. zabrali. Tak většinou ano, tam byly nějaké korekce. On je tam celkově problém, protože ono dneska je to obyvatelstvo relativně promíchané, řada Poláků u nás pracuje, dokonce pracují u nás jako agenturní pracovníci, což je tedy taky síla. Osobně si myslím, že nějaké nepřátelské a nenávistné vztahy nejsou, ale pravda je, že polští nacionalisté tam dodnes štvou proti naší republice, což je teda opravdu síla. Ještě větší síla je, že ministerstvo kultury jim na to ještě dává peníze. No, opět jsme v Evropské unii, kde nemáme co dělat. Pryč z německé Evropské unie. Přesně tak. Čím dřív, tím líp. Pane Kolere,
Děkuji za váš čas, děkuji za krásné povídání a přeju vám, ať se vám vaše práce, vaše články jsou skvělé, uveřejňujeme na našich stránkách, jakmile je dostaneme, tak jsou tam. A já se zase za nějaký čas ozvu a budu se těšit na další pěkný popovídání, ano? Ano, bylo mi ctí, přeju všem hezký večer a nezapomínejte, že bychom neměli být otroky Německé Evropské unie. My bychom neměli být otroky nikoho. No tak dneska nás nikdo jiný nezotročuje než Německá Evropská unie. To je stále stejný problém už 2000 let. Ano, je to pravda. 2000 let nám tady dělají problémy Germáni. Je to tak. Takže, pane kolere, já vám přeji dobrou noc a vám, vážení přátelé, to též ze studia Beta a jenom vám přeji, ať se vám další pořady dnešní z jiných studií líbí a zítra se ozvu opět na 19. hodinu, tentokrát po nějaké další době se senátorem Jaroslavem Doubravou. Zode mě to je všechno a přeji dobrou noc.